jsem David Rittich a chtěl bych vám představit techniku hokejového přesunu. Tento přesun používám při krosových přihrávkách přes šířku hřiště, hlavně z větší vzdálenosti. Můžu tak kontrolovat horní část branky. Popíšeme si situaci, kdy útočník rozehrává z rohu na svého obránce nahoru na mantinel. Nejprve si vyjedu, potom točím trupem, zároveň dávám nohu, je důležité nedávat tu nohu z dálky, ale hodně blízko ke kolenu, aby jsme měli tu páku a mohli se odrazit. Až vlastně na druhou stranu tyčce mám pokrytý celý hořešek branky, obě ruce připravené na střelu. Takže poctivě trénujte a až to budete umět, tak budete stejně fantastický jako já.